Tak přihlášeno bylo 115 vozidel, ale pro různé technické problémy se některé nedostavily, dokonce i nějaké zdravotní, takže dnešní administrativní a technickou přejímkou prošlo 101 vozů a ty také odstartují zítra do toho samotného závodu. Trasa je tradičně hodně podobná, protože Železné hory skýtají ten prostor v podstatě mezi městy Heřmanův, Městec, Chrudim a na Savrky. Takže vlastně osvědčené rychlostní zkoušky využijeme z velké části. Druhá rychlostní zkouška je zcela stejná. Na první jsou změny, je zkrácený vlastně dojezd do cíle. A třetí rychlostní zkouška naopak má ten dojezd prodloužený, takže vlastně diváci, kteří u nás nebyli poprvé, snadno zavítají na známá místa. Depo bude na vojenském letišti, to znamená za Chrudimí směrem na obec Sobětuchy. Nicméně ranní start bude poměrně rychlý, určitě k nahlédnutí bude zajímavé po první sekci servisní zázemí a opravy, které budou trvat asi hodinu. Takže každé vozidlo tam tuto dobu stráví a podle toho, jak bude ten technický stav odpovídat té trati, tak se budou podílet na nějakých opravách, údržbách, přípravách, takže určitě doporučuji k navštívení tuhletu dobu. Majáky jsou v podstatě od letošního roku novinkou. Víceméně jde o to, že legislativa více přesněji určuje, která vozidla na jakých tratích smí jezdit. A my jsme vlastně tady pro Chrudimskou rally zařídili to, že ty vozidla jsme v rámci toho běžného provozu odlišili tímto prvkem, takže oranžový maják upozorňuje ostatní účastníky v tom běžném provozu, že se pohybují společně s těmi vozy závodními. Nicméně neznamená to, že by ty vozy mohly porušovat nějaké dopravní předpisy nebo jezdit rychleji, to pro ně platí pouze na těch rychlostních zkouškách. My jsme závěr v letošním ročníku malinko změnili, ten dojezd nebude na náměstí Jirslově, protože z určitých organizačních důvodů a hlavně časových jsme museli ty vozy znovu stáhnout do servisní zóny, takže stejně jako v průběhu těch oprav přes den, tak i ten závěr, ten cíl proběhne na tom vojenském letišti v servisní zóně.